Takže čau lidi, tady je Mr. Flinta a já vás vítám u nového videa, jsem zase v Robloxu. Dneska si zahrajeme Doors, vyšlo druhé patro, ale to já dneska hrát nebudu, protože jsem ještě ani netočil, ani pomalu nehrál to první. Takže uvidíme, jak to dneska půjde, když tak se omlouvám za myšku, pokud byste tady vám vadila. Je to tady potřeba. Tak. Máme klíč. Tak, odemkneme si. Extrémní tma tam byla. Teď jsme šli dvojkou. Co tohle? Nevím. Je tu trojka. Tady je trojka. Tak, rovnou do čtyřky. Nevím, proč mám takové lagy. A pětka. Jo, to je rovně. Šestka. Budu to radši počítat, ať když tak, kdyby tam ty dveře spadly. Sedmička. Osmička. No tak prohlídám šuplíček. Stejně tu nic není. Ještě jeden šuplík. Otevře. Nic. Devítka. Desítka. Já jsem se lekl. Jedenáctka. Dvanáctka. Tady by někde měl být klíč. Tak, konísky. Klíč. A zavři se. To už nic není. To něco může být. O, zapalovač. Yes. Přesně potřebuju. A konísky. Další koiny. Tebe dál. Tak to je 13. Tady budou jedny dveře. Dneska nebudu moc lootit. 15. Skříň, tajný skříň. Skříně. Mr. Rush. Jak se to používá? Už. Nemám zaplé zvuky, takže neuslyším pst, když na mě půjde pavouček. Ale mám světlo, takže by to neměl asi. Jsem úplně čekal, jak bude vylézat to černé monstrum. To očička. 18. Dojde mi zapalovat. Já jsem se lekl. Dobré. 20. Já už je. Dvacet jedna. Výborně. 22. No tak vůbec jsem nevěděl, že jede.
To je super. Oh, hello, it's you. Umřel jsi od někoho, komu říkáme Rush. Pay attention to any cues that might hint at its attack. You'll get used to this place before long. Nice. Jdem s sebou. Ale jako na to, že poprvé jsem to hrál ty Doors, tak celkem dobré. Ale mám to nakoukané celkem, takže nemáme nic, takže musíme. Tak. Jo, už tady to ukazuje The Hotel. Možná proto, že už jsou The Mines. A shiftem se dá crouchovat. Pro Minecraftáky. Tak, 3. 4. Musíme si kontrolovat ty světla víc. 5. To byly blesky. 6. 7. Tak já se to tady vyloutím ještě. Potřebujeme nějaké coiny. No ale to vlastně nepotřebuji. Potřebuji najít číslo 8 a to je hned naproti. No a my musíme hledat klíč. To můžu něco psat. To nic není. Coiny. Nic. Jsou to šuplíčky někde? To jsou šuplíčky. Coiny. No a tam ty coiny už se mi nechce brát. Tak. Coiny. Nic. Já jsou tam coiny. A klíč konečně. Tak. Jdem do 9. 10. 11. A hledáme klíč. A, klíček. Já nevím, že blikaly světla. Blikají, blikají. Teď jdu. Nevím, kde je. Teď tady nevidíme vůbec. Věděl, že půjde. Myslím si, že ale tady se moc dál nedostanu. Světlo. Žádný pavouček, všechno v pohodě. Zase bliká. Prosím, že je tu skříň. To není skříň. Není to skříň. No tak GG. Já nevím, jestli fakt ale jede. On nejede.
Tak jakože dobrý troll. Jsou správné dveře. Tam nemám jít. Jdu dolů. Pod 1. Tam jsou oči? Já jsem tam ice. Aspoň mi svítí na cestu. Jakmile vidím fialové světlo, tak vím, že... Au. Aha, tak jako dobré. Jakože monstra mě vykempili. Nebo vykempili. Vstoupil jsem jednou, ten mě hitlo, pak mě očička hitly a pak ještě rush, o kterém jsem nevěděl, že jede. Já jsem jakože zaznamenal světla trochu, ale... Ale jako je pěkná tahle animace nová. Takže myslím si, že by to asi na začátek stačilo takové krátké videjko. A brzo asi se vrátím s Robloxem. Něco si zahraju, takže já se s vámi loučím, zatím čau.